Tak dá sa nejako tam zastaviť? Čo zlaj? Á, odpal sa! Je... Á, mám ťa! Ľudia sú teda hrozní, pomlúvajú všetko. Hlavne keď pri tom zomrú, že? No, jedno je to zabije a už pomlouvaj. Ja nechápem tých ľudí, v čom je problém? Taky, musí využiť, jak Shepard v Mass Effectu, sa nechať znovu zložiť. Asi tak. Helmy? To je dobré. Lacnejšie bolo urobiť celý s... To by je vždycky levnejší. Jeda, zase ideme skákať. Tak si ja to obzriem. Au! Au! Nebolí ti hlava náhodou? OK. Veď si taký. No tak si vyskoč. Au. Takový speciální gesto. To stať, to už stačí. OK, myslím, jsme se tam nějako hore, že? Co? Tak hledat, já se půjdu hledat stěny. Počkat, je tam, je tam nějaká stěna. Au! A? Je tady tam, je vydrž ještě! Trafil jsem. A už je možný, co to sakra je? Co jsi to vytvořil? Toto, pod za mňou. Toto. Jejda, to musíme, je divný. Musíme nejako položiť ten most. Á, to je to na nic, aha, takže... My smerujeme hentam. Máš... Mhm. Ty si spravil ten... Udělal ten most a ja teď musím... Asi naskrát budovať tady tímhle, takže... Sakra. Takhle. Co som to... Tak ja sa katapultujem nahoru. Jaj, počkaj, počkaj. Užívam sa, co tam je. Už viem, už viem, už viem. Á. Už viem, už viem. No. No. Alebo, to, alebo, alebo... Už neviem. Á, ja už vím. Ty potrebuješ skočiť... skočiť do mých portálu a ten most... No, to uvidíš potom. Jaj, skoč tam, skoči. Jaj, je tam stena, aha. No. A ja ju musím urobiť, ja. OK, mm-hmm. Kaďal, taďal to? Jo. Au! Ah! Jaké tlusté. Ne! Nevlezeš. Asi som netra... Spoužil špatnej, co? Asi áno. Co teď? No, musím... Dávame to. musím to ísť vyriešiť, ako sa hovorí. Au! Ale to je pokažený. Počkať. Potrebujem to vyriešiť. Au! Au! Máš problémy sa strepiť do tých dier? Áno. Bo co to je? No, musím sa zorg... Mám ho, mám ho, mám ho, mám ho. OK, takže... Fialovi musím strieľať. Jo. Že? Jo. A vidíš, že sa strefil aj. Dobrý? Ne. Tak to je zas? Veď koce... Ty jo, vidíš to? No. Ladnosť pohybu? No, poď zase ku mne. Musíme sa pritúliť. Ne. Veď ma, choď. Ja neviem kam jdu. Díra tady je. No, dobrý. Wow. Autory hnusný, to sme skoro nepreskočili. Pokažený to je. Je čas na ten vtip, GLaDOS? Prosím. GLaDOS. GLaDOS už to vzdala taky. Akože tá voice actorka, čo nahrala GLaDOS, fenomenálna práca. To jo. Akože... Ona byla aj... No. No, hovor ty. Ona byla hlas aj toho... Když hraješ Half-Life 2, tak je tam v pozadí ten hlas, co varuje jako před Citizen on Escape, takový. Akože oh. Ten hlavní hlas. Tak je to trošku robotický. Ale to není tak výrazný, jak v portálu. OK. Je, co děláme, sakra? No... Někto se bude muset někam odpálit.
to vyzerá. Aha. Napríklad sem. A to, no, to ti ale zruší portál, no. Takže... No hej. Takže, ja udlám, že tady s tímhle. Tak, a je to. Hotovo. Takhle. My musí... Řešil jsem to už? Jaj. Niekto sa musí odpaliť sem. Aha. Môžeš robiť portál ten most podobňou? Tady niekde? Ja neviem, kde seš. Tady. Alebo jo. Sem jednu stranu. Čkej. A tady je. Dobrý. Ja si tam nechám jeden portál a teraz si tam dám fialový. Uj, au! Oh, aha. Co teď ja? A teraz to musím urobiť tebe. No, ty si urob portál tam a sem a skočíš. Aha. A ja ti musím urobiť ten most, ako si urobil ty mne na tú spodnú časť, aby si tam... Aby si portál urobil tady. Tak jo. A nemôžu skákať. No ide, môžeš ísť dole na ten most. Len teraz zistím, že... No. Taký maličký problém tu bude. Musíme urobiť ešte jeden skok. A to pôjde. No tak poď, najprv poď ku mne, aby si videl situáciu. No. Dobrý. A teraz tu musíme vlastne koordinovať takisto. Jeden si urobí tu portál a pôjde tam dole naspäť. Nejde, nemôže skočiť jeden do dvou? Teda, do jednoho oba? Asi nie. Môžeš mi prosím ťa urobiť most? Kde? No... sem pod nás. Tam je stena, ale tam je stena. Hop. Teraz prosím tam. Kde? To nevidím. Alebo sem na túto stranu. Aha. Ďakujem. Tak. A uvidíme sa na druhej strane. Takže to musí ísť nejaký jednoduchšie. Up. Ale kde? Veď sem hore sa musíš dostať. Jak sa tam dostať ja? No, ja ti teraz zase urobím cestu cez portálmi. Tam si necháš jeden. Ako no. Si spravil a pri tom odpalovači si urobíš červený. Aj, no poď. Dobrý. Poď na ten prostredný. Uh-huh. A ja ti tu zase urobím cestu. Na druhú stranu. Lebo nevieme skákať, nemáme dvojskok, vieš? Aha. Tak ktorý tam? Dobrý. Oranž, červený. Červený. Jo. A už by si sa mal doletieť. Ne. Jej! No už to teda začína byť komplikované. Ale paradoxne tieto nám idú celkom. Ty jsi to hrál už někdy? Single player, no. Podvodníku. Ty jsi hrál co-op! Ty podvodník. A ty jsi hrál single player, to je lepší. Dobre, máš pravdu, vyhral si. A... Tak ale nie, sú puzzle, kde sa ľahšie chytá druhý a potom prvý, nie? Ja neviem vôbec. Asi jo. Ty si stále rozospatý. Ja spím pořád na púl, tak trochu. Ja ti asi pošlem ten kýbel, slúbený. Na hlavu si mal dať kýbel? Abych sme líp spalo? Keď sa zobudíš, tak si na hlavu daj kýbel, ale plný vody. Tak jo. Mám ho balancovať? Áno. Ale. Mosty ze sos. Juhraj. Tým ľuďom to nešlo. Mosty ze sos sedlají špatne, no. Hej, hej. Vlastne som premýšľal, že celkom zaujímavá mechanika to, že vidím ten tvoj pohľad. Jo, přes... Lebo keď si vezmeš, no... Tak vlastne to dvakrát renderuje ten obraz, tá hra. Alebo ako to povedať. Ako to funguje. Jej! To je myslím docela klasika v kooperatívnych hrách. Asi vieš, čo budeme musieť spraviť teraz. Á. Urobiť zatarasiť tým pohľad, že? No. Tak. A teď nemôžem sa dostať. No len nejako sa musel dostať na druhú stranu. Jo. To asi přes svoje portály, ne? Ale... Ja nemám stenu. Tady je.
stěna, jedna. Ale tu nemáme stěnu. No, tak to musíš, no, tam můžeš vdat stěnu, taky. Teda, nejde, portál. nejde. Jde, ne. Veď strieľam tam, nej, aha. Tak to je ľahké, ideme. Ale počkať, ale táto strana nešla, pozri. Ja, tam je bordel na zemi. Ale veď aj tu je bordel na zemi. Asi ne tak veľkej. A už sa naučil smát. Konečne. Ne, nechťou zabiť. Asi bude treba priniesť ten most aj sem. Jejda. Aha. A to bude musieť asi, to bude musieť obidvaja spraviť. Au! Hm? Aaaa! Tam. Á, som skazil. Tak sa dělá, sakra. Tady. Ne, tak. Tak, už tam je môj. A teď, a ty musíš, že si použiť tuhle stranu. No ja musím. Mne zabijou. Asi, dobrý. No ty jo. Tak strieľajte, chlapci. No poďte, chlapci, strieľajte. Už začínajú. Na mne vždycky strieľaj. Wow. Mne nemají rádi. Možno si vyšší, si ponad tú bariéru. Asi jo. Ale no tak... Jeda, toto bude zase nejaká chujovina. Ako vždycky. A to je další most. Nebo co? Necho tam! Jaj. Kde si vzal ten most, sakra? Tu bol je pod náma, aha. Ja, niekto bude musieť kryť toho druhého, že? Nejakým spôsobom, pred tými vežičkami. Jo, ja musím nájsť tu... Tam je niekde stena, niekde. Jeho? Tady je, jasne. Tu asi zomriem, že? Sakra, co to je? Vyhýbej sa tu kam! Matrix! A, ďakujem. Úspěšný, vidíš. Aspoň jednou sme uspěli. Ahoj. Tady je stěna, sakra. Tady je stěna, jasně. To vidím tady. A ty už nemůžeš projít. Sakra. Ďakujem! Ne, já jsem se uvěznil tady. Můžeš to prestřelit. Nějako. Já nevím, si kam. Sem. Já jsem můžu prestřelit. Počkej, už si vím jak. Sem a teď. Dobrý. Ej! Zase zlá strana. Ne. Vrát to. Teď. A teraz nič nerob. Okej. Vyhráno. Nemáme vyhrané. Oj. Tam je nejaká miestnosť a nič tam nie je. To je G-man, ne? Niekde. Juhraj, máme taký maličký problém. My potrebujeme... Niekto si musí obietovať. My potrebujeme to tlačítko. Môžu použiť tvoje telo ako štít? Ako ti to pomôže? Nevím. Potrebuje nejakú kouli najít. Jo, takže zmačknú tlačítko. Nahoře je určite nejaká bílá stena. Tady je, že jo? Jasne. Je. Takže... tady. Ne? To není bílá stena? No tak vyskúšaj. Ja nevím co... Ne, počkaj. To zruší ten náš por... Dobře, já to ale zkusím. To nám je na nič, nie? Nebude přijdu. No musíme nějak zablokovat ty... Tam ty krámy. A reagujú. Tam je. Hej, hej. Hej, hej. Oh. Co to za achievement? Can't touch this, nebo co? A to je za čo? Já nevím. Protože jsem si dal srandu z těch... Jo, musíš udělat gesto za světelným mostem, nebo co? A dívat se na ně. Taky jsi to dostal? Hej, hej, hej. To je... Dělat si z nich srandu, no. Tak jdeme naraz. A teraz omylom uklikneš ten portál a zabijú nás. Jo. Tak co teda děláme vlastně teď? No, potrebujeme nějakou ochranu. A možná sme... jeden z nich, no. No potrebujeme spôsob, ako stačí to tlačítko. Ne, to mě zničil portál. Teda, já jsem tady uvězněn teď. No, juhraj, tak si teraz prediskutujeme, ako to bude s touto sériou. Já to zdávám. Okej. A je to. Jste pokažený.
Já myslím, že jeden z nás bude muset se obětovat na chvíli. Můžeš jít ku mně. Ne. Takže já budu asi muset zrušit ten most, který nás chrání na chvíli a potom ho obnovit. Tak dobré. Jo. Tak a já tě tam nechám samotný, jo. Takže... Řekni, až jsi připravený umřít. Už? Oh, ne! Sakra, to nebyl dobrý nápad. Tak pojď, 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 pojď! Urob to, urob to! Ah! Vychlech to. Ah! Jsi připraven umřít, jo? Nesprávně. Daj to preč, rychu preč! Sakra. Oh, the science we used to learn with this test. Now, the test is useless. Oh, počkať, ale veď človek zomrie, ako to má spraviť? Okej. Okay. Musí nejak vyřešiť to svoje umírání. Kazí testy. Tak GLaDOS, keď tam dáš ostrú municiu, tak jasné, že človek to nesplnil. Musím trošku obrniť. Alebo nedat tam věžičky. A musí zničit věžičky a použít jejich pancíř. Jako brnění. Příjemné. Velmi příjemný pach. Tak tak toto voní a lidský strach. Yeah! Jak voní robotický strach. Bylo zajímavý titulek strach. Jaké knížky? Jak voní robotický strach? Nebo co? No, to je pekné, čo si teraz spravil. No, vyřešili jsme to zase nějak. OK. Já tam se budu muset zase vyskočit někam. No, ale smeruje to cez tu miestnosť. Nějako. Můžeme ho nějak zničit? Já i počkať. Jo, můžeš počkej. Uop! Kde seš? Musí od niekoho sa treba... Jaj. Zdúj nahoře. Ono... Počkaj, dá sa nejako tam zastaviť? Čo zláj. Á, odpal sa! Je... Á! Mám ťa! Jak sa tam dostal? Odpalil som sa. Kam sme za ten portál zas? Sorry. A jo, ty sa odstránil tímhle. Tam skočil přímo do něj, sakra. Se nedíval. No, budu muset podívat na tvoje video, asi? Už je tu konec úrovně, musí se sem nějako dostat. Tak jo, tohle už by mělo být jednoduchý snad. No, keď tu po tebe nepálí, tak samozřejmě. A takhle, počkat. A teď tam. Já tak nesnáším přemýšlení. No, ale já jsem byl pod palbou. No, to je adrenalin, to je jednodušší potom. Jistě, jinak podané robíš submarinu, která by předtím nefungovala. Jo. Ale no tak. Uh-oh. Ale jsou tu tři. You do know I can't wave back, right? Ale no tak. Na ruce. Are you expecting applause? Ano. Ano. Okej. Ne. Nejako tak. Nebude stačiť. Nejako takto. Jo, to je lepšie. Skoro. Wow! Jo, tady je těch bílých stěn tolik najednou. Ne. No niekto musí regulovať ten štít a niekto musí ísť ďalej. Wow, mne to zabíjí. Takže jo, a ja teď... Ne, prostě je. Tam nebude u. Radí. Tu máš nějakou stěnu. Jakou nějakou použí. Jo, ale... Chceš asi mám použít... Zkus dát ten svůj modrý portál někam jinam. Jaj, počkaj. Já že o to odstaví, víš. Jo, asi ne. No počkaj. To je jenom světlo. Tie vežičky, kvôli nim nevieme premýšľať, kam máme ísť. Ja bych měl, možno... No, tamto tlačítko ti sprístupní. No. Tlačítko sprístupní toto, ak sa nemení počkať, pozeraj sa.
Aha, takže to mám asi použiť. No, tak to použij. Tak poď. Som sa kredla teď. Tu máš červenú, tu máš stenu, tu máš. A ja tam skočiť. Aha. Hlavne rýchlo. Tak je jo. Čo sa deje? Ja som ti hodil kouli. Wow! A skočilo to niekam pryč. Takže, ne, ja to musím hodiť k tobie teď. Nejak? Ale tu nemáme žiadnu plošinu na to. Ja to... Jo, máme. Ne. Nemáme. Jo, ne. Počkaj, zostaň tam chvíľku. Pozriem sa iba. Ja už asi vím kam. Ne, nevím. No musíme zase nejako spolupracovať, to mi chceš povedať. Ja, no. No, stúj, tak hľadám stúl dál. A ja teď si musím zamyslet. Počkej. Ono to poletí do tohohle, když tam to ještě zmáčknu, takže ono to poletí přímo za tebou. A čo s tým mám robiť? Já nevím, chyť to. Chytil som kocku. Chyle. Chytil som kocku. Koule ti spadly. Ale mám kocku. A jo, tak tam můžeš dát tu kocku na ten, to tlačítko. Já asi. Už tuším asi. Nemusíš tam stát. My to máme smerovať na tie vežičky. Aha. Skúsať portál tam, jeden. Kary, počkej. Žltý. Tam nevidím. A jo, na tohle by to mohol skúsiť. No, a odpál to. To je moc vysoko, že jo? Sakra. Skoro. Balistická krivka, poď. Yes! A dva jednou ranou, videl som? Počka, tam bol ešte štvrtý. Pokročilé, jo. No dobre. Pokročilý vojak. Teoreticky, ak po tebe nestrieľajú, tak to môžem ja smerovať na tieto dva, čo sú vpredu. A teď je napadá, že ty bys mohol... Ne. Sakra, čo sa deje? Odpál to! Ja neviem co. Tlačítko! Stlač to tlačítko! Ale to nic neudlá. Ja to nemám nasmastrovaný. Ale trafí to! To mám. Veď ja som to tam dal. Se nevším ani. OK, ja teraz ako sa dostanem k tebe? Ja ti asi musím udelať portál. Jaj. Ne, ty sa môžeš udelať sám vlastne. Nie, počkať. Aha. A ty tam nemáš tú kostku už? Kam zmizla tá kostka? Jaj. Už mi zničil. Teraz mi odpal tie kocky sem. Počkaj, ja sa musím zorientovať. Sem jeden. Teraz mi hoď jednu kocku, no. Jo. Teraz to pôjde a potom si spravím portály a je to. Jo. Koule. Dobrý. Tak. Up. Už to nesmíme mačkať. Akorát. Tak sme to zvládli. Videla z toho GLaDOS? Congratulations. A vidíš. I am sure if I had the time to repair these tests, you would have never completed them. Počkaj, to nebolo dokončené. Ja som vedel, že je to pokažený. Počkaj, to boli ešte pokazené, mi chce povedať ona. Pokažené je ešte jednoduché navíc. Už ideme do... Po to CDčko, alebo nie? Mohli by sme už, asi. Ja sa len pýtam, či ideme už po to CDčko. To už asi bylo 8 částí. Myslíš? A možná ne. Ale jo, nevím. Já nevím počítat. DVDčko. DVD, tyjo. Tyjo, pozri na to, kde sme. Trošku, ja, trošku mi to pripomína Citadelu. Takým tým výzorom trošku. Aha. Jo, sú takové obrovské... Obec Juhraj. ...mavé časti. Nechcel by si Half-Life 2 v tej grafike Half-Life Alyx? Ja nevidel Half-Life Alyx ešte, takže... Ale trailer si môžeš pozrieť, ale proste v takej tej modernej grafike, tak myslím. A jo, klidne bych si to zahral ešte. Oj, to by si všetci zahrali. Ešte ve VR, ve virtuálnej realite? No neviem. Investovat 30 tisíc do něčeho. Já ti musím dělat portál. Počkej, teď. A čo já s tím? Ne, se vezmu. Ne, co to děje? To bylo. Co?
No, to můžeš vyřešit takhle. Si? A on je tam nenechá. Asi máš pravdu, že to treba podať. Jo, potom se použijí tu kouli. Ne! To ničíš. Já vím. Nemáme neomezený rozpočet na koule. Očividně máme. Ne. To. Počkej. Hej. Ne, sakra. Jsem spadl. Znovu. Au. Jsi moc malej asi. Čo si mi to povedal? Že jsi krásnej hrozně. Na čo skáčem, keď si to normálně zoberieš? Já nevím. Předtím to nefungovalo. Toto vyzerá ako také tie steny v Blázinci. Chceš tam zůstat? Ja ťa nepustím ven. Můžeš projít přes mě? Tak no a končí naše let's play. Co skazil? Ako si myslel, že ma tam zablokuje? Příště. A co je nějakou kouli? Já jsem si všiml, že tie dvere sú nejaké totálne rozdielne oproti celému zariadeniu. Jo, nějaké vylepšené? No. Hm? Aha. Co? My musíme nějako do vzduchu se dostat. Ježiši. Čo je toto? To je lítej koule. Oh. A jo, to je světelný most? Nějaký les? Oh. Kde lietajú? Tam je. Tak chytaj. Já musím dát portál sem asi. Ne, někdo musí dát portál tam. Na něco. Ale já už nemůžem. Aha, takže já udělám ten most. Tak, ne, to nic. Jo. No a ako? Tak? A teď nevím. Asi někdo musí jít cez ten cesto, ne? A nie, no, nemůže. Zdá se, že ty koule padají sem, takže někdo tam musí dát portál. A někam to nasměrovat. Někdo to musí smerovat z druhé strany, chápem. A já tam nemůžu. No. Ale jo, sem musíš dát asi portál. Ne, tam musíš dávat ty. Jo. Ale ty to musíš ještě někam poslat. To ne. No, tak já ne, počkať, už. Ty to musíš nějako začít, lebo já tu nemám ten most. Já mám tu bariéru, čo mi to vypne. Ty to musíš nějako začať. Sakra. No, musíme nějak. A já už to vidím, ale už. Takže nad tebou je. Teď to můžeš si to hodit přímo do ruky, asi tu kouli. Když to až tam. A není. Ne. Tak ne, skoro. Tak ji dám. OK. Nebo. Tu se to odrazí. A kde je nějaká bílá stěna zas? No za tebou. A jo, počkat. Já už vím asi. Ne. Tak. Teď. Sakra, co to bylo? Ne! Co jsi spravil? Ne. Já nevím. To úplně nechápu. No ale. Začalo se to kutálet ke mně, takže jsem něco udělal správně. Ještě jako na schvál, tam nemůžeme vyskočit na ten most. Takže zkus tam zase dát ten portál. Ale já ho nemám kam jinde streliť. A sem zase. To je jediné, co můžeš udělat. Já se musím zamyslet. Takže to letí pryč, takže já můžu dát jedině portál sem. Hora červený. Hej, počkej. Ale ty na ten, ty tam můžeš dostřelit. Ty si to můžeš teoreticky hodit sem nějako, ne? No, já už. Aha, počkať. Blbost. No, mne ide o to, ja musím robiť nejaký medzikrok. A ty to potom. Ešte jedna možnosť, skúš. Ne, blbosť, to nejde. Ja musím robiť nejaký medzikrok, ktorý potom, ty to potom dokončíš nejako. No, ty budeš musieť fakt dodať tohle, pretože to je jediné, co môžeš udelať. A ja, pok sa zamysle. Ešte sem teda. No, počkajte, tak si to ukážme, čo sa deje. OK. No a jediné, co môžu udelať ja, je dať portál sem. A dať tam ten most. Takže. Počkať. Ja môžem teoreticky urobiť toto, počkať. Aha. Niečo také musíme spraviť. Ty musíš dať most sem.
No. No, urobíš ten most a potom ja to budem musieť niekam preorientovať. Ja už asi skús to tam dať znovu. To nepomôže. Už to skoro predtým šlo, počkej, teď, teď. Ne, sakra, špatne. Špatná voľba barev. A? No, takže znovu. Áno, červený, hej, hej. Tak. A ty to musíš tam dať... Ne, pozdej, pozdej. Tam znovu musíš dať červený, hej. Jo. Teď. Hej to chytnout. A... Tak, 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 ne. To je dobré, to je dobré. To je dobré, to je dobré. Předtím jsem to udělal taky tak, ale zničilo se to z nějakého důvodu. Lebo keď to... No pojď sem, opatrně. Tu máme toto. Naštěstí tady není těch portálovacích ploch moc, takže... Bylo matoucí ještě víc. Kde je DVDčko? Kde je DVDčko? Kde je ten Half-Life film? Kde je ta trojka Half-Lifeu? Kde to je? Je to ve 4D aspoň? Nebo 4K? Ktorú páku si berieš? Asi dole. Dva. Teď. Ale to je exit. Musíme ísť. No. Tam sa treba už len nejako dostať, že? Aha. Ale takže hledáme bílé steny zas. Á. Neviem, či to bude fungovať. Asi ne. Počkať. Tam je biela stena, nie? Jo. A co s tým? Poď na do mňa. Poď hore, poď hore. Dostal som šialený nápad, ktorý sa ti nebude páčiť. Chce mňa zabiť, jo? Né! Né! Počkať. Si povedlo? Je, počkať, ja žijem? Ako to, že ja žijem? Chce spadla nieco, ne? Je tu nejaká plošina temná. Okej. Okay. Jo. Ja som myslel, že to pôjde rovno, vieš, pod nás. Ok, jaj. To bude zase nejaký medzikrok, že druhý musí niečo spraviť, že? Jo. Každá. Oje, tam sa nedá vyliesť. Sej zas. Co vidíš? Veľké nič. Asi budem muset skočit tam, no. A pak se katapultovat. Jaj, urobit nějaký skok, že? Jo. Hej, a to sedí na tě plošiny, kde je ten modrý portál. Nějako vyskočit. Hej, tam je my to... Takhle, ne, sakra, takhle. My to teda komplikujeme, veď tu to je. Je, počkať, takže... nemám ja spraviť tebe najprv? Jak? Ja, počkaj, my si to musíme pripraviť, aby sme to mali obidvaja, čo? Jo, každý pod sebou. Ktorú si berieš stranu? Tuto máš... Ja neviem. Ja si vezmem túto teda. To už je hotový. Wow, no, ne, ty... není. No, aaaa! Skoro. Au! Ty dobrý. To bol nejaký jednoduchý. Ja ti dám nekompetentný, my sa tu len bavíme. Oj, počkaj, dostal som novú vec. Jakou? No nemôže... Myslím, že hej. Hej, toto. A jo. Ale... Aha, zas. Nie je za to nejaký achievement, keď sa objímeme párkrát? Objatie. Toto nie je objatie, toto je harassment. Objatí, když je nevyžádané, tak je to taký harassment. Oh. Nás chce rozobrať. Žárli. Ona žiarli? No lebo sa nemôže hýbať. A nemá ruce, nemoce. OK, kde je DVDčko? Oh? Minule to bolo CDčko, ne? Oh. Ale to nevyzerá inak. To je pokrok technológií. Nebolo to predtým disketa? Úplne poprvé? Asi ne. Tak čo tam bude? Blá? If at some point you hear a number rather than the word blah, ignore it. Si musíme zapsat. Today's security code is 5334118, sakra. Ne. 5334118. Mám screenshot.
A, tak jednoduchý. Co zapíšu tuškou? To keď tak otvorím ten screenshot, čo? Nemusím si nič písať. To není fair. F12, si v Steame. Welcome to the Computer Intelligence Training and Enrichment Center Human Test Subject Research Center. You have unlocked all available courses. Ty koľko máš krokov? 40 tisíc a ja iba 9 tisíc. Tady běhám v kruhu, když se nadíváš. OK, takže máme tretie, že?